epic video. Ahoj lidičky, tady je Honza a Milan. Tady to je zpomalený a je tady Honza a Milan, který mají jiný skin. A koukněte, co dělají neřádi. Hej, tady máš něco dobrého, ať se ti bude líbit. Pojď se kouknout, co dělá. Koukni se na tohle, super odkaz, go je gay. Já nemůžu. To je epický, kámo. A si já jdu pařit, počkej. A pak jdi někam do rohu a já to pak natáčím. To je zpomalený film, takže se nedivte, když to bude mít dobrou kvalitu a jsme ne v Česku na vesnici, takže to bude lagovat, jo, čau. Teďka necháme to věnovat, jak se jmenujou. Jak jsem říkal? Hej, kolego.